Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Edu podcastu. Už jsem po dlouhé době zpátky a já opět děkuji Filipovi za to, že minulý díl vzal za mě. A nyní se přesouváme zpátky do české verze našeho podcastu a máme tady velice speciálního hosta, našeho bývalého pana učitele zeměpisu a výchovního poradce, pana Jaroslava Vídeňského. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Jak to začít? Jako? My vás nějak tak všichni známe, ti, co jsou tady trošičku víc jak 2 roky, možná 3, nevím, kdy jste přesně odešel. No už to je přes 2 roky. 2-3 roky. Tak většina našich diváků, kteří už tady jsou tuhletu dobu, vás znají, ale pro ty, co vás neznají, je pan učitel Vídeňský, je takzvaný usměvavý učitel, jak se představuje na sociálních sítích. Je to můj učitel v 7. třídě a jinak tady na Edukanetu byl výchovným poradcem, pokud se nepletu. Spolupracoval jsem s výchovným poradcem metodik prevence. Metodik prevence, tím líp, děkuju. A máme na něj další sérii otázek, jako to bylo v našich předešlých dílech. A vy si užijte podcast. Jako první sekce, kterou máme vždycky nějak takhle náš podcast rozdělený, se vrhneme na sekci ohledně českého školství a rovnou začnu tou nejzákladnější otázkou. Jak jste se vlastně k být učitelem dostal? Tak já měl cestu, že jsem šel na gymnázium po základce a potom jsem si říkal, tak co bych tak mohl dělat, a protože mě bavil hodně zeměpis, tak jsem se přihlásil na Ústeckou vysokou pedagogickou školu s tím, že tedy jsem si zvolil obor zeměpisu. Takže jako takhle úplně jednoduchou cestou. Úplně jednoduchou, žádný hluboký bylo to úplně takhle jako jednoduchý. A potom jsem šel na praxi na škole, kde jsem se dříve učil. A protože mě to připadalo natolik zajímavý povolání, tak jsem si říkal, že u toho zůstanu. Protože mě hodně bavila ta práce, ta dynamika s těma žákama a výlety a třídní akce. Co se týče výletu, tak to jsme se s váma celkem užili, protože pokud se dobře vám tak na pár výletech jsme s váma byli, hlavně ten úplně první s panem Slovikem ještě na to přespávání tím radem. Já si myslím, že by žáci a školy a ty třídní kolektivy měly na školní výlety jezdit jako co nejvíc, co to jde, třeba každý měsíc, jo? Něco si vybrat, nějakou akci, kam by ta třída chtěla jet a něco společně zažít. Myslím si, že to tak příjemně jako zutužuje a pomáhá těm třídním kolektivům. A takhle rovnou na to navážu, když se vezmeme třídní kolektiv, jak by podle vás měl učitel nějak jako ten kolektiv korigovat, co se týče jako jestli výlety ano, výlety ne, jak by ta výuka podle vás jako měla vypadat? Výlety rozhodně ano. to se dá očekávat, to budou podporovat i studenti. A možná další věc, kterou by podporovali, myslím si, že celou řadu věcí se tam mají nastavit ty studenti sami a ten učitel má dávat prostor, aby ty žáci mezi sebou mohli komunikovat. Jo, v rámci třídnických hodin. Myslím si, že celá řada žáků jsou natolik jako schopní mladí lidé, že celou řadu věcí si vykomunikují sami mezi sebou. A ten učitel jim má dávat nějaký jako prostor a trošičku hlídat nějaké hranice. Ale mně se vždycky osvědčilo to, že každou třídu, kterou jsem dostal, tak přestože to byly třeba z začátku takový zlobidla, by se dalo říct, jo, tak vždycky jsme odcházeli vlastně jako přátelé a jako fajn kolektiv. A tak mám takový jako pocit, že když těm žákům se dá prostor, tak že to vždycky dobře dopadne. Já mám vlastně velkou důvěru vůči svým žákům. Důvěřuji. Když to tak vezmu, tak vlastně nechat jim tu volnost, ale zase mít tam nějaký ty hranice toho, co jo nebo ne. Jo, a vnímám, že oni sami si to často ty žáci mezi sebou řeknou. Řeknu, hele, tohle už bylo jako přes čáru, tohle bylo jako moc. Říkám, OK, tak jo, jaký máš na to názor ty? Jo, vnímám to, že když je tam 25 lidí, kteří mají moji důvěru, tak taky na druhou stranu s tím nějak jako nakládají. Různě tak jako mezi sebou se o různých jako věcech baví. Takže já vnímám to, že ten třídní kolektiv je schopný celou řadu věcí si nastavit sám, že prostě to je moudrý kolektiv. Okay. Já děkuju za to. I když to nikdy jako nemusí vypadat,
ale já věřím tomu, že když jim důvěřuje učitel a dává mi určitý pravomoce, takže ty žáci toho vlastně velmi rádi využijou. Jo, nikdo nechce slyšet, hele, ty jsi hloupej. Ne. Ale když těm žákům říká, že fajn, to zvládneme, můžeme být jako fajn super tým, pojďme si na tom společně zamakat. Tak já, moje zkušenost je taková, že ty žáci si o to chtějí zamakat. Já se takhle zeptám, vy jste nedávno byl na, teďka nevím, jestli to bylo nějakých jednání s učitelema, jste něco takového. Jak vlastně vnímáte, když jste se potkával s ostatními učitelema, vnímáte ten jejich pohled na tu výuku? Jestli jako byste něco změnil v některých, jako u některých učitelů, jak tu výuku vedou, nebo jestli byste nic neměnil a vlastně nechal byste to tak, jak se to ti učitelé dělají po svém? No, to, tady ta otázka je taková jako poměrně dost jako široká odpověď, jo. Kdybych tady teď měl mluvit, co by pomohlo učitelům, tak já si myslím, že by učitelům rozhodně pomohla větší podpora, a určitě to třeba od ministerstva školství. Jo, že prostě potřebuješ mít nějakou jako pevnou půdu pod nohama, potřebuješ nějak jako vědět, kam se to školství, kam se jako směřuje, jaký je vlastně jako cíl, jo. A když máš takovouhle podporu, tak se ti pracuje dobře, někdy i výborně. A mám jako pocit, že tohle se ne vždycky českým učitelům dostává. A potom je to jako takový jako náročnější pro ně. A ještě mám tu vlastně jako jednu věc, jo. Co je rozdíl mezi českým školstvím a klasickou business firmou. Když má klasická firma, když prodává pneumatiky, tak jaký je cíl té firmy? Prodat pneumatiky. Takže tam dělá prostě 70-80 lidí na nějakém oddělení a všichni vědí, že když prodáme víc pneumatik, tak vyděláme víc peněz a budeme všichni spokojení. A teď mám otázku, co je smyslem jako školství? Předat asi nějaké informace? Typu? Takže předat informace, co dál? Naučit ty studenty něco? Naučit něco, dobře. Nějak je v tom podporovat? Takže je v tom podporovat. Dál už nevím, jak moc to napadá. Víš? A ty se teď tady vyjmenoval tři cíle. No. A teď jsou učitelé, kteří pro ně je důležitý předávat informace. Jsou učitelé, pro ně je třeba daleko důležitější, je týmová spolupráce. Jsou učitelé, kteří to zase mají jako jinak. Ty je jako třeba hlavní jako cíl je nějaká spolupráce v rámci města. Takže najednou je tam spoustu učitelů a každý ten učitel má trošičku jako jiný cíl. Zeměpisáři, každý zeměpisář si myslí, že je trošičku něco důležitého umět jiného. Dějepisáři, když se sejdou dějepisáři, tak se baví o tom, co je vlastně jako být důležitý, aby ty žáci uměli. Takže já jako vnímám, že tam těch cílů a těch lidí, kteří do toho mluví, co by mělo být výsledkem toho vzdělání, je poměrně hodně. A někdy z toho vzniká chaos. Možná, že kdyby byl v rámci českého školství nějaký silnější lídr, který by to víc jako směroval, tak by to mohlo být to české školství takové, bych řekl, usměvavější, perspektivnější, jo? Mělo by víc jako takový jako tah na branku z mého úhlu pohledu. Jestli je to srozumitelné. Jo, je to srozumitelné. Když se bavíme teďka o tom českém školství, rozhodně jste zaslechl o tom, že se uvažuje, nebo už se možná schválilo, to, že se zruší odvolání na přijímací jednání pro střední školy. Jaký je váš názor na tuto změnu a myslíte si, že to tomu českému školství prospěje, nebo to spíše vystaví studenty většímu stresu? Ale já osobně to mám tak, že já bych byl moc rád, aby žáci měli dostatečně dost možností si vybrat školu, na kterou chtějí jít. To je jako... Takže ten výběr těch dvou až tří škol je prostě málo? Já si myslím, že třeba ty tři školy, OK, dobře, jsou jako dostatečný, ale já bych byl spokojený, kdyby žák, který si přeje dostat na nějaký typ školy, tak se tam dostal a mohl si zjistit třeba i v rámci toho prvního ročníku, jestli mu ta škola vyhovuje, nebo by si třeba přál nějakou změnu. Chada žáků třeba říká, hele, tady se třeba musím moc učit, nebo bych chtěl takovou nějakou náročnější školu, tak ať ty žáci mají jako možnost si vybrat. A možná, že mám ještě jednu poznámku, já vím, že to je pro žáky a pro rodiče takový hodně jako vážný téma tady toho. Já mám jako pocit, že dneska taky na druhou stranu je důležitý tohleto
mít tohleto vzdělání, ale taky vnímám, že dneska si celou řadu věcí nepotřebuješ ten klasický školní systém. Ano, je pořád důležitá maturita, ale když jsi prostě šikovný designer, tak už vlastně nemusíš čekat na to, že doděláš nějakou školu. Už si na tom vlastně můžeš pracovat teď. Jestli někoho baví vařit, tak už si dneska může dneska připravovat nějaký jako jídla a pokrmy a tak. Tak já mám pocit, že to není úplně o tom, že bych musel bezpodmínečně čekat na to, že zrovna tu školu udělám nebo že se tam dostanu. Mám za to, že jestli vás fakt něco jako baví, výborný příležitosti, klidně s tím začít na základní škole. A nevím, jestli zrovna vy pracujete s prvákama na vašem... Mám tam prváky, no. Jak to vnímáte? Jako nějak ze začátku asi předpokládám, že jste se jich nějak ptal, jako co to nějak očekávají, nebo jak prostě počítají s tím studiem. Jako, jaký byly reakce jako těch studentů prvního ročníku? Jako zrovna tady na to celý vlastně přijímací řízení, když to vezmeme takhle. Jako jestli byli nějak víc ve stresu, jestli nějak uvažovali hodně. Ale vnímám, že opravdu jako hodně rodičů a hodně žáků bylo ve stresu. Když jsem se bavil s těma prvákama, tak byli rádi, že se dostali do toho prvního ročníku a že tam jsou. To brali to jako úspěch. A potom si už s těma žákama si pracuješ tak jako klasicky, zjišťuješ, jaký mají informace ze základky, co umějí, a tak jako si tam na to přidáváš nějaké jako další informace. Ale myslím si, že to pro ty žáky a pro ty rodiče bylo fakt těžké. Stalo se vám v rámci třídy, že tam vznikl nějaký problém a nebyl jste schopen s vašimi znalostmi a jako problém solvingem ho nějak vyřešit? Tady na škole ne. A když jsem začínal, tak jsem nějaký fakt ty 3-4 roky potřeboval nějakou jako podporu, takže jsem se často radil s učitelama, nebo jsem tam měl takového oblíbeného učitele, který učil i mě, tak mi dával různé rady, jak si pracovat s třídním kolektivem a potom jsem chodil na různé semináře a tak různě jsem se zlepšoval. Nikdy to bylo pokus omyl. Ale vždycky jsem měl radost, že když jsem s tím ročníkem skončil, tak jsme fakt vždycky byli nějak jako přátelé, kamarádi a do dneška se potkáváme nebo si píšeme na sociálních sítích, tak mám z toho radost. Tak to vy znáš kolektiv, já tady jo, stejně tak jako s váma, tak za to jsem moc rád. Jo, super. Tak nyní jsme skončili část s našima otázkama na české školství, teď se vrhneme na vaší osobní část, když to tak vezmeme. Tak, nyní se vrhneme na další části, která se bude týkat Jardy osobního života, když to nějak tak řeknu. A začnu úplně tou nejzákladnější otázkou. Vy se zabýváte metodou Access Bar. Mohl byste nám ji nějak tak v lehkosti popsat? Jak se metody k prevence, tak vlastně 20 let poslouchám různé příběhy žáků a rodičů, kteří potřebují pomoc nebo jsou v nějaké náročné životní situaci. A to, že vedeš s někým rozhovor, tak vnímám, že to tomu člověku pomáhá, protože se vypovídá a taková sdílená starost je někdy poloviční starost. A mě potom ještě zajímalo, jak můžu dál jako pomáhat těm lidem, kromě klasického rozhovoru. No a je tady metoda Access Bar, pro někoho může být ezoterická, jo? Někdo, kdo potřebuje víc jako nějakého pana doktora, tak tady tam není pan doktor. A je to metoda, kdy se jako dotýkáš určitých částí na hlavě a těm lidem se děje to, že takový vnitřní napětí, který tady máme, tak z nás prostě jako odchází a pomáhá nám to určitý jako nastavovat mysl. Kdybych to měl úplně zjednodušit, lidi, kteří chodí na ten Access Bar, tak říkají, že po takovým po 90 minutách se cítí, jako kdyby byly 14 dní u moře. Jo, takže to pomáhá na nějaký stres, přepracování, chodí tam třeba lidi, kteří hodně prostě intenzivně pracují. Nebo když má někdo po sobě nějaký náročný rozchod, tak vnímám, že to jsou takový ty okamžiky, kdy se jako může nadechnout a trochu si popřemýšlet o svém životě. Takže když to nějak tak řeknu, tak vlastně vám chodí lidi na dovolenou se vypovídat. Takhle, když to je, tak jsem úplně spokojený, že někdo přijde s nějakou starostí a odchází, jak kdyby byl na dovolený. A hodně často se to děje. Tak jo. Teď já zase trošičku z jiného soudku. Vy jste
na sociálních sítích známý jako usměvavý učitel. Jak vlastně usměvavý učitel vznikl a co vás k tomu vedlo jako vytvořit alter ego usměvavý učitel, když to řeknu takhle? Ale celý ten projekt vůbec jako začal tím, že tady na škole za mnou přišli žáci, jestli nechci natáčet videa na TikTok. Tak já jsem ještě ani nevěděl, že ta sociální síť je. A když se mě zeptali žáci už po třetí, jestli natáčím videa na TikTok, tak jsem říkal, OK, tak dobře, tak já to tak udělám. Takže jsem si stáhnul aplikaci, začal jsem natáčet videa na TikTok, že jsem hodně vzpomínal, jaký to bylo na základce, když jsem učil. A protože jsem se tam často smál a připadalo mi to takový jako fajn, já se rád směju, tak to mi tam naskočilo ten usměvavý učitel. A teď, když se vezmeme tu relaxační část, jak vlastně usměvavý učitel tráví své prázdniny a jak jako rád relaxuje, tak když nejste zrovna ve škole a tak dále? Miluju saunu a saunování, mám rád procházky, moc rád jsem se svojí rodinou a rád se dívám na Netflix a podobné platformy a moc rád si občas zahraju nějakou hru. To je obzvlášť vidět, když z Jajo hrajete něco na Xboxu, něco takové. Jo, tam moc rádi hrajeme, prostě nějaký rally na Xboxu, to je no, super, se svým synem. Jaký je vaše moto, kterým se řídíte? Jestli nějaký máte teda? Dělej všechno naplno. Nějaký jako příběh zatím, nebo jestli jako mluvíte s vlastních zkušeností? Myslím si, že tady vevnitř mám hodně velkou vášeň k věcem, který dělám. Že mě musí jako bavit a hodně často se to děje. Takže mě baví práce s žákama, baví mě moje rodina, baví mě cestování, baví mě vnímat a dovídat se různý věci o světě, baví mě poznávat. Takže to tady cítím, že mě to, jako je to stav nějaký vášně, která tady je, tak ji jako následuju. A když něco dělám, tak se to vždycky snažím dělat nejlíp, jak je to jenom možný. Jsme u toho cestování, jaká je vaše jako vysněná destinace, kam byste se chtěl někdy podívat? Jsem rád, že to říkáš. Já takhle přemýšlím o tom, že pro mě už není důležitý to místo, ale ty lidi, s kterýma tam jsem. No. A že mý přání je být na jakýmkoliv místě na této planetě obklopen lidma, s kterýma mi je fajn. A potom to místo už může být jakýkoliv. A kdyby to třeba bylo Španělsko, který mám rád, tak bude. Takže Španělsko. Tak jo. Teďka uděláme už závěrečnou otázku našeho podcastu a mě by zajímalo, co byste poradil studentům, kteří jsou vlastně vyhořelí nebo jsou bez motivace se učit. Máte jako nějakou metodu nebo něco, co byste jim doporučil? To je hodně dobrá otázka. Jestli sám se cítím vnitřně vyhořelý, tak je fajn si zajít za nějakým odborníkem, který mi podá tu pomocnou ruku. Jo? Psycholog, terapeut nebo nějaká vhodná metoda, která tomu člověku může pomoct. A může mít nějakého průvodce, který mu pomůže z tady toho stavu se dostat. Vnímám, že když se někdo cítí hodně vyhořelý, tak já vždycky hledám ty důvody, proč se tomu tak stalo. Je to ten důvod, že jsem si vybral školu, na kterou jsem třeba nechtěl jít já, ale natlačili mě tam rodiče. To se hodně často jako děje. Jo? Nebo je to teď jenom nějaký období, že se měsíc jako necítím úplně jako v pohodě a vím, že to zase jako přejde, protože to je nějaký takový ten cyklus. Prostě v létě mám jinou náladu, než třeba v zimě. Takže mě často zajímají ty důvody, které tam jsou. Tak jo, tohle byl Jaroslav Vídeňský, host našeho podcastu ze série 2023 až 2024. Jardo, my vám děkujeme za váš čas a mějte se krásně. Děkuji za pozvání. Děkuji.